Hej, dobrý den, já jsem Michael a děkuji, že se díváte na moje video. Dnes budeme dělat něco, co je extrémně dobrý. Je to z Kanady a z Ameriky, tam je to o moc víc oblíbený a jmenuje se to karamelový fudge. Anglicky fudge to je taková něco sladkého, který je udělaný z mlíka, z cukru a opravdu chutná to extrémně dobře a já vůbec nevím, proč do Evropy se to moc nedostalo. Recept je extrémně jednoduchý a když půjdete do Kanady, tak tam přijdete do nějakého města, kde normálně obchody tohle vyrábějí před váma a to vždycky se uvaří ten fudge, hodí se na takový velikánský stůl a špachtlema se to takhle otáčí, aby to vychladlo a aby taky dostalo takovej ten lesk. Poté jdeme rychle připravit ten fudge. Na ten fudge budeme potřebovat tyto ingredience. První a velice důležitý je to zahuštěný mlíko, to se kupuje v supermarketech. Potom k tomu potřebujeme cukr, krystal, máslo, dobrý máslo a vanilka. A jako nářadí potřebujeme hrnec a důležitý je, aby ten hrnec dole měl silný dno, aby se nám to nepřipalovalo. A taky velice důležitý mít tohle je dřevěný, ale důležitý je, aby tady u konce bylo rovný. Protože my budeme furt to míchat a chceme škrabat to dno, aby se na to nepřilepilo. Jo? To je velice důležitý. A poslední věc, až uděláme ten karamelový fudge, tak já to dávám vždycky do silikonová forma. Tady mám například mini bábovky a ono to vypadá velice roztomile, když prezentujete ten fudge v takové formě. Typicky v Kanadě, v Americe nedávají to do formek, spíš to dávají do takový obdelník, pak udělají nožem takový malinký čtverce a to taky vypadá hezky. Ten recept je extrémně jednoduchý. My vezmeme všechny ingredience, dáme to do hrnce a budeme to míchat. A budou to dát ne na maximum, ani medium, ale v půli. Jo? Mezi medium a maximum. A budu furt to míchat, furt. Nesmíme zastavit, aby se nám to nepřipalovalo. A teď bude se vypařovat samozřejmě to mlíko a to máslo. To znamená, budeme furt to dělat, až to bude hustý. Profesionálně se zastaví vaření, když dosáhne teplota 116 stupňů. Ale já to nedělám podle teploty, já to dělám podle hustoty. Znamená, já vám ukážu, když to bude hustý, tam zastavíme, vyndáme z plotnu, budeme rychle míchat. To je, jak jsem vám řekl, jak se to dělá v Kanadě, že s špachtlema to dělají, tak my to taky uděláme, ale v hrnci. A pak to vyleju a dáme to do té silikonové formy. A to je všechno. Tak, už to je hustý, já vám ukážu tady ten detail, abyste věděli, jak to je hustý. Jo? To je důležitý, teď podle hustoty to poznáte. A taky uvidíte, že když to mícháte, tak to dno už je víc a víc vidět. Jo? Znamená, ještě jednou tady, podívejte se na tenhle detail. Teď, co budeme dělat? Teď budeme přesně míchat, pokračovat míchání, aby nám to trochu vychladlo a jak to mícháme, dostaneme k tomu takovej lesk a to udělá, aby to vypadalo hezčí. Jak tady to začne trochu tvrdnout na ty boky, tak už jsme připraveni to vylejt na ta forma. Já jenom, co jsem udělal, jsem vzal slunečnicový olej a trochu to namastil do té formy, aby se mi to potom nelepilo. A teď to jenom takhle vyleju do toho. A co doporučuji používat spatula, to je velice důležitý tady, protože nám to pomůže. Já to takhle. A tím to budu dávat do každé formy. Tak, tady už to je, teď to nechám tady na pultě vychladnout, cca ty 2 hodiny, jo, až to bude tvrdý.
Já co jsem udělal, já samozřejmě jsem udělal včera už jednu várku, aby jsem nečekal ty 2-3 hodiny, aby jsme to nechali vychladnout a jsem to takhle vyklopil, se to vyklápí velice lehce, protože ono je to tvrdý, jo, je to karamel. Tenhle karamel není takový ten karamel jako bonbonky, kde se to lepí, ne, ten je takovej, se to víc drobí a proto já tohle mám rád a samozřejmě je to hodně populární v Kanadě a v Americe. Et voilà, tady to máme, dívejte se, jak to vypadá úplně suprově, ale hejte, hlavně to chutná velice dobře. Opravdu od A až do Z je to jenom pár minut a máte úžasný sladký. Nesmíte toho jíst moc, protože tam je hodně cukru, opravdu, znamená pomalu s tím, ale je to extrémně dobrý. Já vám moc krát děkuju, že jste se dívali na moje video a já vás zase uvidím příště s novým videem.